Zdarec lidi, tady Wolf5.cz. Vítejte u dalšího dílu z Minecraftu. Víte, co já mám? Já mám krumpáč, novej. Za kamerou jsem docela dost těžil a udělal jsem s tím krumpáč a máme tam Fortune 3. Takže my ho využijeme, ne, F5. Jo, tady ještě něco vypejkám, tady. Já jsem totiž těžil s loktačem, protože předchozí krumpáč, který měl unbreaking a efficiency, tak ten už prostě skapal. A když jsem zkoušel, ne, když jsem si zkoušel enchantovat, tak jeden silk touch, druhý silk touch, tyhle jsou, když jsem snad našel, nevím. A tady prostě silk touch, silk touch, silk touch. Takže já jsem už prostě těžil silk touchem. A proto tady mám 3 staky surovýho uhlí. Tady mám nějaký železo, 36 diamantů jsem našel v tomhletom stavu. A teď konce je díky Fortune. Ne, teďko ne, to si necháme na pozdějic. Já jsem to udělal hlavně kvůli tomuhle. Protože chci kvarc bloky. A z tohohle toho vždycky padá jenom ten... Sakra. Zmetku. Jsem si to rozbil. Z toho padá... Právě... Tohle ten nether kvarc. Vytěžil jsem to teďkon silk touchem, jak jsem ukazoval, aby někdo neříkal, že podvádím. Že to z toho nevypadlo. A teďkon ho jdeme využít. Počkat, tak my ho využijeme pořádně. I to uhlí, protože uhlí, jak je vidno, tak už ho nemá moc. Tady mám ještě nějaký u sebe, to je, oh, jsem flaknu taky. To je kvůli tomu, když jsem těžil, takže jsem si dodělával torčky. Tak, ty diamanty taky. Teďkon udělám takový krátký timelapsík. A v tomto prostě ty bloky nějak položím a vykopu, takže jdeme na něj. Tak jo. Vidíte, že toho máme opravdu hodně. Z jednoho staku toho té rudy, myslím, že padlo 2,5 staku přímo toho nether kvarcu. A já jsem to chtěl udělat takhle, aby náhodou někdo něco nenamítal, že jsem si to třeba načítoval. Tak jsem si řekl, že to udělám tak tímhle způsobem, tak a před váma. A diamanty udělám normálně, aby na to bylo vidět líp, ne zrychleně. Vím, že hodně lidí tohle taky dělá, jako že si to natočí. Já se nedivím, to je epický, hustý, suprový. Takže z 38 diamantů, myslím teda, sakra zombík. Kašlu na tebe, on mi ničí dveře. Nejdu chrápat. Nejdu vlastně. Pojď sem. Pojď sem. Moje diamanty. Ten mě tam rušil. Takže z 38, kolik jich bude? Hele, on je ještě nějaký ve sklepě asi. To je jedno. Jdem na to. Jo. Mám krásně 35. level už. Jenom z toho nether kvarcu. To jste si možná mohli všimnout, že jsem měl žádný level 0. A teďkon už máme 36.
Takže já potom zkusím, hele, 62 diamantů, to je super. Máme stack a kousek. To je moc hezký. Uhlí, zkusíme uhlí, aspoň jeden stack, druhý si udělám za kamerou. Takže, raz, dva, tři, čtyři. Takhle máme plošinku, teď to vyzdím až nahoru. Tak. Je to epic. Ten krumpáč si pak budu schovávat. Jsem zjistil, že takhle těžit tím silktačem je lepší. Protože si to pak přinesete domů a máte takhle na to úplně krásný klid. A když máte ten... nemusíte se bát, že ztratíte krumpáč s forčnem. Já se teď vůbec nebojím, když u sebe tahám silktač, protože mám ještě další dva, nebo dohromady mám asi čtyři, takže silktač, ten mě je momentálně tak trošku ukradený. Jako je dobrý ho mít, ale nějak extra ho nepotřebuju. Kor, když máte už čtyři. Tak, kolik máme uhlí? Tři staky, to je, teda tři staky, dva a čtvrt. To je hezký. Tak si tady vytáhneme ještě. Hele, jedno uhlí mi dej. Jedno uhlí. Tak a tady bych měl mít ještě netherbricky. Tak. Tak. Netherbricku mám už taky strašný hafo. Tamhle jste si mohli všimnout těch pecí. Krumpáč uklidím. Ne. Později, já si potom za kamerou asi udělám nějaký enchant. Já se bojím totiž. Já jsem ten fortune získával na několikrát. Na několikrát. No, to je blbý. Několikrát jsem prostě zkoušel enchantovat, než mi padnu. Asi až na popátý. Takže potom zkusím udělat. Nemám tady náhodou. Ne. Prostě bych potřeboval unbreaking na to fláknout a pomocí kovadliny to tam ještě přidat. To udělám někdy za kamerou. A co budeme dělat teďkon? No teďkon se vychrápem a potom se vrhneme nahoru. Začnu pomalu načrtávat, jak by mohla vypadat naše vila. Čekat. 1, 2, 3, 4. Kolik nám toho z toho bude? Quartz block 64, no tak ty jo, to toho moc nebude. No, no. Sakra, něco mi tady hučí ještě ve sklepě. Ten mi jeden zbyde ještě. A já budu potřebovat aspoň... Takhle se to dělá, už jsem to zjistil. Nějaký pilíře, takže ještě takhle. A potom bych ještě rád nějaký ty jiný. Čekaj, tenhle si můžu taky uklidit. A nebo ten můžu dodělat spíš, tenhle si uklidím a tenhle taky. Ne, tenhle si vezmu, protože tam ten dodělám. Tak, budu potřebovat tohle. Tohle ty netherbricky, tyhle ty normální bricky, ty budou jako střecha. A tyhle netherbricky, z toho hodlám dělat podlahu. A venku sloupy. Jo. A ještě potřebuju nějaký schody. Tak. Ještě něco? Jo, normální tenhle ten netherrack, jenže ten nemám. Protože jsem byl moc aktiv a prostě jsem ho všechen vybouchal. Jo, tady si můžete všimnout, co jsem předal pece. Protože jsem chtěl vypálovat efektivnějíc. Tak. Jdeme trošku začít. Ta vila bude veliká. Hele, tady už to krásně vyrostlo. Tak. Tak jsem ukázal. Já jsem si nevzal dveře, já jsem... No nic, tak si uděláme. Máme tady stromy přece. Tak. A sklo jsem si nevzal, no, taky dobrý.
Tak, to nevadí. Takže. Tady to plánuju takhle. Jedny dveře budou tady. Druhý. Tady. Ale počkej. Já potřebuji, aby se otvíraly takhle. Ne, já chci, aby byly otočený. Otoč se. Takhle. Tak tyhle aspoň jsou ven. Nejsou. Marchy. No nic, to se vyřeší potom. Tady jsem to chtěl taky snad z pilířů. Takhle. Tohle je jako zeď. Tady budu pokračovat se zdí. A pak budu napojovat tady a tady bude jako pokračovat další zeď. Jako boční zeď toho baráku. Tak. Takto. A tak to ne už. Ne. Tak, a ty pilíře chci mít tady. Tady. A myslím, že jsem je dával i. Ne, nad vchod ne, ten mám, ten bude jiný. Tady a tady. Jo. Protože tady. Můžu dělat rovnou snad. No, ale nemůžu. Takhle. Tak. A tady to bude vyplněný sklem. Tady pilíř. Tady pilíř. Potom tady. A pak zase tady. Tady budou pak. Tady to pak trošku vymlátíme. Tam budou skla. Plus ještě budou pilíře tady jakoby zvenku. A jak to teďkon mám, ty bych měl mít raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, jo. Takhle. Tady budou jakoby další pilíře. Povede nahoru. Au. Hop, a skočit úplně mimo, ale bych se zabil. A to bych nechtěl, protože máme hodně expů. A tady budou v okna. Budou v úrovni, jako ve vejšce podlahy. A ještě teda tyhle ty vstup to pryč. Tady. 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 Tak. Doufám, že to stavím dobře. Se pak ještě, to pak zkontroluju v kreativu, pak to ještě tak za kamerou bych to eventuálně předělal. Ale myslím, že to že to je dobrý. Tak. Tady pak bude i vzor, jako na té podlaze. Zatím ji udělám jenom provizorně takto. To se mi strašně líbí, ta kombinace, ten kvarc a tohleto, tyhle ty nether bricky. Tady pak plánuju udělat, tady budou jakoby tři skoky dolů a každý bude do každého, do jednotlivého patra, tady to pak vzadu nějak upravím. A teďkon potřebuju, já koukám, že těch věcí z toho netheru budu potřebovat tím mnohem víc. Já to zatím vyplním. No, tak toho. Toto ubejvá strašně rychle. Tak. A to pak stejně bude odkopaný něco. Tady myslím, že pak bude takhle zeď. Jo, tady bude zeď. Tady budou schody. A tady budou schody. A tady v prostředku. Tam bude kryp. Jo, bude to hodně, dá stát hodně materiálu.
Ale ve finále, až to bude, tak to bude hustý. Nebo aspoň mě se to líbí, když už tam, jak to mám postavený v kreativu. No tam jsem to nedal do boku, že jo, ženy. Tak, ještě můžu? Jo, ještě můžu. Ještě. Tak. Tak a tak. Tak. Ne, já to tady budu mít jako takový přemostění, takový prostě luxusní schodiště. No až to bude mít, až to bude, budou zdi a všechno, tak když nevím, to bude ještě dlouho trvat, to budu muset ještě hodně těžit. Tak to pak bude vypadat super. Tady potřebuju tohle, pilar. A bude, ačkej, tady. A tady. Tak. Takhle tři široké, tady to bude vykopaný. Tam bude pak nedrek. Nějaký. Třebuju tři bílý. Ne, tak takhle se to nedělá. Takhle taky ne. Hm. Ne, já už nevím, jak z čeho se dělají takový ty ještě lepší. No, něco zkusím, ale ona to asi nepůjde. A jestli to půjde tak, jak to myslím, tak to bude blbý. No, tak to nejde. Ha. Takhle se dělá pilíř. Ne, takhle nic. Takhle jsou... Že by to bylo ze slabů? Jo, je to ze slabů! Ještě. Jsem věděl, že tu nějak je. Tak, těhle budu potřebovat taky dost. Protože ty chci dát jako motiv do té podlahy. A tady to chci dát takhle pěkně. Dozadu, to bude za tím ohněm. Tak, nahoru. Sem, myslím, tam přijdou. Počkej, jak to tady mám potom? Já už teďko nevím, tady snad mám schody? Jo, tady mám, myslím, schody, ale bílý. Hm? Tak ty jsem si neudělal. Takže uděláme ještě nějakých pár bílých schodů. A pak budu potřebovat taky redstone lampy. Tak. Chci mít osvětlení redstone lampama, ty tam vypadají dobře. Tak. Ne. Tak, tady myslím, že jsem to měl normálně bílý. Jo. Tak, a tady taky. Pak musím dát páčku. Vím, že když dám redstone lampu na tenhle blok, a páčku sem, myslím, tak by to mělo fungovat. To vyzkoušíme. Tak. Dimmy, dimmy, dimmy. Tady nám to krásně roste. Jo, jinak abych se vyhnul komentářům typu dej tam dřevěnou podlahu nějakou nebo takhle, když nevím, jestli byste to psali. Ale dřevina tam být nemůže. A to z jednoho prostého důvodu, až tam bude ten nedrek. Super. Tak ta podlaha by chytla. To už mám vyzkoušený, tam už mi drapla v kreativu. Tak počkej. Co já potřebuju, co blbnu. Dvě páčky. Nějaký redstone. Tak, máme dvě redstone lampy, já se skočím do nedru pro tři, jo to mám, no aspoň vám ukážu, jak jsem rozbombardoval nedr. Ten je ten, ta původní lokace, ta první, vlastně kde se spavnu, tak ta je k nepoznání.
Tam bych se možná mohl dát pressure plate. Ho. Tam jsem to vybombil, protože jsem měl krumpáč, no. Sakra, vy jste nějaký hlasitý. Tady jsem to normálně vybombil, tady byla hora, tak tady už je díra. A pak jsem to bombil ještě někde tamhle a ono to šlo strašně rychle. Protože, jak víme, tři, stačí. Efficiency. Jsem měl snad efficiency trojku a to byla taková rychlost. Jsem jenom šel, držel levý tlačítko a koukal zleva doprava, protože to bohatě stačilo a měl jsem vykopanou tu horu asi za chvíli. Nějakých, já nevím, 5-10 minut. Jdeme nahoru. Jdeme ještě nahoru. Pak budeme muset vymyslet nějakou rychlejší cestu nahoru. Protože takhle chodit po těch schodech, no to stojí maso. Jako jídlo. Já jsem si nevzal to sklo zase, no nic. Pam pam pam. A teď pam pam pam. No to je epic. Tak a teďkon, když fláknu sem. A sem, tady pak bude sklo mezi tím. A ještě tady dám pak sleby. Jo. Co jsem to chtěl? Jo. Toto. Když to dám sem. Tak se nerozsvítí. Jak to? Jak jsem to měl vymyšlený? Počkej, já jeho můžu... Sem ho musím dát. O té díře nahoře vím, ale počkej, jsem to měl předtím nějak jinak. V kreativu to mám jinak a... Jo, takhle to mám. Jde to. Jsem věděl, že to mám nějak jinak, aby... Že tam nemusím mít díry. A kdybych odkopal tenhle blok, tak tady bude díra, tu nechci. Tak. A tady pak bude lustr z glowstone. No. Jo, vzhledem k tomu, že už nemám netherbricky, tak je to rozblbý. Možná půjdu rozebrat tu pevnost, co tam je. Tak, jich pár vezmu. Sleby. Ty sleby tam budou z toho důvodu. Tady. Jakoby se mi to zvedne ještě o jeden schod. Tady to bude teda trošku utopený. No, přesně to bylo. Super. A je to bude teda trošku utopený, škoda, že se sklo nebo něco nedá položit na half block. Ten by tady byl dobrý. A nebo bych to mohl dát plný blok a sklo až nahoru. No to je jedno, to se pak ještě uvidí. Ale tady mi to vychází, že jakoby do dveří půjdu ještě o schod, o ten half block. Až tam budou dveře. No tak, tak nějak je to načrtlý. Zatím to vypadá hrozně, taková řícenina. Tím to teda lehce osvětlíme. Ty dveře už tam půjdeš normálně? No jasně, už je to super. Pak tady budu mít ještě tři pressure platey, tady nějaký ten tvar, to ještě musím kouknout pořádně do kreativu, možná si udělám pár print screenů a vytisknu, abych se měl podle čeho orientovat. Když už jsem tady, tak tady dofláknu aspoň tohle. Hop, hop, hop. Tak. Tak. Jo, tady vím, proč jsem neměl ten normální, protože by tam stejně nebyl vidět. Au. Tak. Au, nebezpečný. Takových creeperů. Kolik? A ještě Enderman, jo. 5 creeperů. To je hrůza. To nemá jako co dělat moc, co? Čekaj, až já to, až spadnu, nebo co? Yep. Skill. Tak. Já už nemám ty. Tak si uděláme z tohohle. Ne. Takhle. Tady bych to měl mít ovšem už přepůlený.
Myslím, že by měly být okna 3x3 a tady už bude zase podlaha. To bude takhle, 1, 2, 3 a čtvrtý strop. Myslím. Možná to mám teda ještě o jedno vejš. A já myslím, že jo, mám to ještě o jedno vejš. Okna jsou 4x3. Takže to mám ještě vejš. Jo, jak se tam teďko dostanu? Blbě. Ti to povím. Hopla, hopla. Takhle to bude. A přemostění bude až Tidelands. Tak. Jo, tady mi vystačí zase jen dva. Tak. Tady to bude bílý už. Kromě já mám u sebe nějak moc věcí. Tak. No, ještě si to přehodit, no, by to mohlo pomoct. Tady, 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 tady. Tady, tady a tady a tady. Tady. A teďkom tohle, to bude tady. Takže takhle by mohlo vypadat, takhle by to mohlo vypadat zepředu. Tady si domyslete sklo, a že procházím dveřma. A takhle to podobně bude vypadat. Já myslím, že zatím to vypadá příšerně. Ne, vypadá to dobře, si myslím. Hlavně je to trošku jiný, než to mám v kreativu. Nebo ne trošku jiný, ale vlastně ten pohled na to je trošku jiný. Protože to mám o nějaký hodně od bloků nahoře, že jo, a tam v kreativu to mám na placce, že jo, na ploše. Tady to prostě bude vypadat super hrozně. Tady možná odstraním tenhle blok skla. A možná taky ne. Já myslím, že jo, takhle dobrý. A nebo tady ještě, že něco mám. No nic, já se udělám prostě potom ty screenshoty, vytisknu si to a pojedu podle obrázku, abych to nějak nefailil moc extrémně. Já myslím, že dneska máme zase hotovo. Jaký je plán na příště? No, jednoduché, já budu zase těžit. Uděláme nějaký ten enchant, aby jsem spojil krumpáč. No, by stačilo, kdybych si enchantoval knížku, kdyby se mi to povedlo na ten unbreaking a pak to fláknul na ten náš superovej krumpik, který jsme si ukázali na začátku dílu. A ještě mě napadlo, když nevím teďko, jak se to kraftí, ale nějakým způsobem bychom mohli vymyslet zasínání a rozsvěcování lamp. Těchto lamp. Protože teďkon je v Minecraftu od 1.5, což jistě asi víte, ale nevadí. Taková ta tentonon z věcíčka, která vám ten light detektor, nebo takhle, prostě takový ten solární panel to vypadá. Je to teda, vypadá to jak half block teda. No tady jedno, to už se zakecávám, tak něco, že bych to napojil a nějak to otočil a vždycky večer by se nám tady to krásně rozsvítilo. Ale to je moc, to přemýšlím moc do budoucna. Tamhle nám poletuje strom. No nic. Necháme ho žít. Takže já vám díky za slídnutí. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like, za koment nebo za odběr. To je pro dnešek všechno. Díky za slídnutí. Čus bus a čáko bágo.